Skupina rovnokřídlého hmyzu je charakteristická dlouhýma zadníma nohama, které umožňují dlouhé skoky. Křídly složenými nad tělem. Kousacím ústním ústrojím a dlouhým kladélkem samiček. Hlasitě cvrkají buď třením nohou o okraj křídla, nebo třením křídel o sebe. Kobylky a saranče jsou mistři v maskování. Kobylky jsou větším hmyzem. Hlasitě cvrkají na zemi nebo v křovinách. Mají dlouhá tykadla. Kobylka zelená má jasně zelené tělo. Je běžná na loukách, v křovinatém porostu a v zahradách. Loví menší hmyz. Kobylka hnědá má skvrnité tělo. Vyskytuje se na pastvinách. Pomalu leze, ale při vyrušení rychle odskakuje. Cvrček polní je blízký příbuzný kobylek. Má velkou hlavu a černé zavalité tělo. Žije na loukách v teplejších oblastech. Vyhrabává si dlouhé vodorovné nory s malou plošinkou u jejich ústí. Při ohrožení do nory rychle zaleze. Za chvilku však vyleze ven a hlasitým cvrkáním dál vábí samičku. Saranče jsou spíše menší a na rozdíl od kobylek se živí rostlinnou potravou. Na hlavě mají jen krátká hůlkovitá tykadla. Z našich větších druhů stojí za zmínku saranče modrokřídlá. Je to druh otevřených míst s písčitým podkladem. Je dokonale maskovaná tmavými skvrnami na světlém těle. Jméno má podle modře zbarvených křídel. Při skoku modré skvrny zmatou útočníka a saranče se mezi tím dostane do bezpečí. Ale i mnohé další druhy sarančí jsou dokonale maskované. Ať žijí na písku, mezi napadaným listím, mezi kameny, na skalách nebo v porostech trav. Velkým druhem je saranče stěhovavá. U nás naštěstí nežije, ale v teplých oblastech Afriky je obávaným škůdcem. Obrovská hejna sarančí tam dokáží sežrat úrodu na polích a lidé pak nemají co jíst.